Dobrý den, u nové epizody podcastu Nemoc není bezmoc a od mikrofonová zdraví Marcela Koudelková. Víte, co všechno patří do skupiny vitamínu B a proč je potřebujeme? Říká se, že bez těchto vitaminů nemohou správně fungovat enzymy, které jsou důležité pro uvolňování energie. A co všechno řadíme do skupiny B komplexu odpoví endokrinoložka Silvie Špitálníková, která je vedoucí lékařkou endokrinologické ambulance nemocnice Havličků v Brod a péči o pacienty zajišťuje také v endokrinologických ambulancích v Hlinsku a v Chotěboři. Specializuje se na endokrinologii, diabetologii a vnitřní lékařství. Ahoj, dobrý den. Děkuji, že jsi přijala pozvání do dalšího dílu podcastu Nemoc není bezmoc. Ahoj, dobrý den, je mi potěšením. Kdybychom mohli projít postupně aspoň ty důležité vitamíny skupiny B. Oni to mají, ty vitamíny skupiny B, v podstatě velmi často společné. Když to možná z trošku s obecním na začátek, tak mají vliv na metabolismus sacharidů a tuků, mají vliv na činnost nervů a tvorbu neuromediátorů mají vliv na stav sliznic a hůže, mají vliv na proti stresu, krvetvorba. Hlavně si pamatuju z mládí ještě, když byla akne, tak vlastně ty... Tak se doporučovaly vysoké droždí, vitamínu, je, které vitamíny. jsme nechtěli. Ano, dávky vitamínu B ve formě droždí zejména. Takže to je ten stav kůže a sliznic. Možná se vrátíme k té krvetvorbě, to je takové poměrně známé. Tam na, nám naskočí právě ta kyselina listová a vitamin B12. A u vitamínu B12 nám samozřejmě naskočí to, že na jeho vstřebávání potřebujeme nejenom přítomnost toho vitamínu v trávicím traktu, ale i přítomnost vnitřního faktoru ve sliznici žaludku takže to občas bývá docela záludné a někdy vitamin B12 musíme podávat i injekčně. Kyselina listová, ta je naopak v tomhle směru taková, by se dalo říct, hodná a většinou jí míváme v potravě dostatek. A co teda ten vitamin B2 riboflavin? Já si ho pamatuju ze školy, kdy jsme se v kožním učili typický syndrom prasklého koutku. Ano, ano jakmile vidíme prasklý koutek, hned na to všichni pomyslíme a tam teda vystupuje do popředí právě ten stav kůže a sliznic a jejich hojení. Takže možná i afty že jo, v puse. Afty a vlastně ty koutky většinou bývají, že praskne koutek a dostane se tam nějaká infekce, takže se to potom špatně a dlouho hojí. Uh -huh. A našla jsem, a ty jsi endokrinolog a specialista na štítnou žlázu, že to je důležité při tvorbě hormonu štítné žlázy a tlumí chuť na sladkosti a pomáhá při redukčních dietách. U toho jsem o riboflavinu nevěděla. Ano, říká se to. Co se týká vlastně vitamínu B obecně, tak to často bývají koenzymy nebo bývají důležité při biochemických pochodech právě jako kofaktory enzymů. Potom mě zaujalo B5 kyselina pantotenová a známého určitě z pantotenu krém při popáleninách. Je to to stejné? Po? Je to to stejné a možná, že si taky mnozí z nás pamatují, když měli angínu a cucali pantenol, eh, takže vlastně jsou vystupňované vlivy, pozitivní vlivy na hojení. Proto si při popálenině mažeme na sebe. Eh, pantenol Vlastně má vliv i na prevenci otoků, poranění mají tendenci otít, eh, mm -hmm. takže hojení obecně. Mm -hmm. Jak zvenku, tak i vlastně zevnitř. Zvně právě říkám. ty sliz, kůže a sliznice. Mm -hmm. Další v řadě, který bych jako ráda probrala, je vitamin B6 pyridoxin. A taky jsem našla, že se mu někdy říká ženský vitamin. Nevím proč, jestli by si nám odpověděla. Tak úplně nevím, proč ženský vitamin, ale popisují se pozitivní vlivy při hormonálních výkyvech. Ale mě teda ve spojení s pyridoxínem napadá stav nervů a nervová činnost, Velmi často se tenhle vitamin používá při různých polyneuropatiích a vůbec směsi vitamínu B se velmi často podávají při polyneuropatiích třeba diabetických a nebo jiných endokrinních. A to doporučuješ třeba samotný nebo kombinaci s horčíkem? Ano, určitě kombinace s horčíkem super, ale existují i preparáty, kde je více vitamínu B. Já to nemůžu říct na hlas názvy těch preparátů, ale... U nás některé... můžeš. Můžu? Ano. Tak třeba Milgama. Milgama vlastně se používá jak v tabletové formě, tak se podává i IV v různých infuzích, které ulevují při těch neuropatických bolestech a nepříjemných pocitech. A říká, že je v tabletech, ale to je všechno na předpis, nebo? Si myslím, že asi ta tabletová forma by měla být volně prodejná. A tím se dostáváme třeba k těm formám, že jo, mm -hmm. vitamínu B, protože zas není rozpustný v tucích, ale je rozpustný ve vodě, tak nemá cenu brát najednou nějaké vysoké dávky, ale je třeba lepší menší dávka třikrát denně, než nějaká velká na najednou ráno. Vitamin B zase se u něj uvádí, a to myslím, že může být zajímavé, že je důležitý v prevenci cukrovky, protože upravuje hladinu cukru v krvi. Já bych spíš řekla, že má pozitivní vliv na zpracování sacharidů v těle. A vlastně ty vitamíny B jsou důležité v těch metabolických pochodech. Při diabetu příznivé působení vitamínu B na zpracování cukru je potřeba vyzdvihnout a to jak jednoduchých, tak složených. Pak jsem ještě si načetla, že u vitamínu B8, což je cholín, takže je pro nás důležitý, protože dokáže pomoci právě s tím škodlivým LDL cholesterolem. Ano, zas, cholín zasahuje do metabolických pochodů tím způsobem, že snižuje LDL cholesterol, což je pro nás samozřejmě významné a ještě vlastně do metabolismu cholesterolu zasahuje vitamin B3. Uh -huh. Že celá ta vlastně řada B je opravdu hodně důležitá jako komplexně, tak jak jsme si řekli v úvodu. Pověnovala bych se ještě víc vitaminu B12, protože bavili jsme se i o železe, a nemích, tak proč jej brát a hlavně s železem? Určitě je to v některých ohledech důležité. Pokud si nejsme jistí, že máme dostatek vitamínu B12, vůbec není chyba ho doplnit, ale u většiny z nás se naštěstí střebává velmi, velmi dobře. Mhm. Tam ještě se vlastně uvádí, že při jeho nedostatku se objevuje únava, takové bolest, ale nemůže být ta únava způsobená třeba tím, že. Tam už je nedostatek, rovná se železo že a to už si je nám hezky myslíš? Ano, přesně. Samozřejmě, že i to se může stát. Ale my na základě krevního obrazu jsme schopní vlastně rozlišit, jestli ta chudokrevnost je daná nedostatkem železa nebo nedostatkem vitamínu B, a to jak té kyseliny listové, tak toho vitamínu B12. Mm -hmm. Tím, že to rozlišíme, tak optimálně léčebně zasáhneme. Mm -hmm. A když jsme si tak hezky popovídali vlastně o takových těch nejdůležitějších zvíčů z výčtu celé řady B komplexu, tak pojďme si říct, jaké jsou hlavní zdroje vitamínu skupiny B. jeden super zdroj, jednu super potravinu už si tady zmínila, to je buď droždí anebo mm -hmm. pivovarské kvasnice. Myslím si, že prostě kinuté pečivo a různé pomazánky, knedlíčky z droždí do našeho jídelníčku samozřejmě patří. Dalším významným zdrojem je maso a vnitřnosti, což si mnohdy neuvědomujem. Dále bych dala nějaké, nějaké semínka, oříšky, třeba u toho vitamínu, který jsme tady moc nezmiňovali, kyseliny pangamové, tak mě napadá dýňové semínko, slunečnicová semínka. A jsme schopni vlastně zjistit, že máme nedostatek vitamínu skupiny B. Já si myslím zase opět, že nejlepší prevenci je pestrý jídelníček. Nesmíme zapomínat na žádnou, žádnou složku potravy. Musíme potravě mít jak to maso, tak vlastně listovou zeleninu, různé ty plody a semena. Pestrá strava nás ochrání. Pokud si ale už nejsme jako úplně jistí, nebo máme třeba nějaké neuropatické potíže, nebo se nám špatně hojí rány, případně nejsme spokojení s kvalitou pleti, anebo se stavem sliznic, tak není důvod, proč si nekoupit například B-komplex B -komplex. anebo pangamin, což jsou ty pivovarské kvasinky. Hmm. A jsou nějaké skupiny lidí, kteří jsou jako náchylné na to, že třeba mají nedostatek vitaminu B, jako chronicky, že na to musí víc pomýšlet. Tak zase začneme oblíbeně od našich dětí a dorostenců <laughs> přes těhotné a kojící ženy a zase se dostáváme k, řekla bych, křehké a ohrožené skupině a to jsou seniori. A možná bych se na to podívala ještě z takového toho pohledu vitamin B a jaký má vliv na náš metabolismus a energii. Tak tím, že více těch vitaminů B zasahuje do toho energetického metabolismu, tak samozřejmě pokud nebudeme mít dostatek vitamínu B, tak se můžeme cítit unavení, vyčerpaní a zase se vracíme zpátky k tomu stavu sliznic a to nejenom těch sliznic v ústech, ale i sliznic celého trávícího traktu. Můžou být různé kožní problémy, zmiňovali jsme tady ty Infekční koutky, zmiňovali jsme tady akné. Zase u žen středního věku to má určitě negativní vliv na stav pokožky, že jo, my ženy jsme na to citlivé. Tak teď se vracím k tomu ženskému hormonu, tuším, že to byl vitamin B6. Poznáme nedostatek vitamínu B na stavu nechtu a nechtového lůžka to si myslím, že třeba občas, když vegetariáni nemají dobře sestavený jídelníček, tak jim je to prostě Lámový vidět, ne? nechty třeba. nechty nechty a vlastně záděry, špatný vlastně stav. Vím, že vitamin B mají hodně v oblibě neurologové. Ano, a tím se vracíme k těm problémům s peri hlavně s periferními nervy tam se určitě nepříznivě projeví nedostatek vitamínu, hlavně mě teda napadá ten pyridoxín, ale i vitamin B12 a další vitamíny z této skupiny, riboflavín, tyamín, je potřeba dbát na dostatek vitamínu B a případně je i podávat, a to jak v tabletách, tak i intravenózně ty neurologické potíže jsou palčivý, tak tam to přináší i úlevu. úlevu. A pak jsem teď poslední, asi před dvěmi týdny, slyšela přednášku a byla to kombinace horčíku a, a pyridoxinu proti stresu nebo úzkosti. Jakoby to jsou takové ty až neurologické, ale jiného charakteru. Že bych řekla, že to zasahuje do tvorby neuromediátorů, hmm. což vlastně ty vitamíny skupiny B ovlivňují tvorbu neuromediátorů a tím vlastně působí i na centrální nervový systém a tím pádem na naši psychiku, jo. Deprese, úzkosti společně s horčíkem, určitě to může v některých případech přinést úlevu a musíme na to myslet. Sice jsme to v úvodu říkali, ale zase, aby jsme byli komplexní, tak léčba anémie. Léčba anémie, ano. Takže eh, asi míříš k našemu oblíbenému superhrdinovi, Železu. Asně. Tak to je jedna záležitost. Takže Železo ve spojení s vitaminem C, ano. A další, další vlastně nedostatek, který může vyvolat chudokrevnost, je nedostatek kyseliny listové a nebo vitamínu B12. Tady, pokud máme podezření na tuhle etiologii anémie, tak začínáme s podáváním vitamínu B12, protože podání kyseliny listové by nám vlastně ten nedostatek té B12 mohlo zamaskovat. A samozřejmě je dobré, pokud teda zrovna nestanovíme hladinu, což lze, tak podávat oba ty vitamíny současně. Mm -hmm. A mluvili jsme o anémii, a přeci jenom asi taková náchylnější skupina, zase těhotenství, kojení, tam je to opravdu náročný o, o, na ten organismus matky, tak tam asi myslet tam na celou. Tam se kyselina listová podává velmi často paušálně a B12. Je samozřejmě součástí těch různých vitamínových směsí pro těhotné. A já jsem příznivce používání těchto preparátů v graviditě, protože i když si myslíme, že ten jídelníček je dostatečně pestrý, tak si myslím, že to nemůže škodit. Mm -hmm. A kdy vzít si radši celý B komplex v řadu a kdy je odděleně? No, a pokud si nejsem jistá, třeba že mám nízkou hladinu vitamínu B12, někde jsem si to nechala stanovit. Nebo vím, že mám nízkou hladinu kyseliny listové, nebo nějaký problém, že jo, existují genetické problémy, kdy se musí dbát na přísun kyseliny listové, tak bych radši vždycky volila B-komplex. Pokud si nejsem jist, že mi chybí jeden, ten vitamin, buď z nějakých klinických příznaků, třeba to jsou ty infekční koutky a nebo chudokrevnost, tak radši volím kombinaci. Oni se ty účinky těch vitamínů B vzájemně doplňují, takže vždycky lepší B komplex. Děkuji, já si to myslím taky, že je tam důležitá ta, ta kombinace vzájemná. A co alkohol a kouření? Může mít vliv na absorpci? Rozhodně na... alkohol a kouření zvyšuje spotřebu vitamínu B. Možná, když jsme mluvili o těch skupinách, že jsme nepomysleli na tuhle skupinu vlastně rizikových pacientů, že pokud je někdo konzumentem alkoholu, možná i bych řekla, že nestřídmím, takže, a, nebo kuřák, tak hmm. musí dbát na přísun vitamínu B. A já se vrátím i k vitaminu C, to byl jeden z našich dílů. A tak tam je to, platí to i pro vitamin C. Určitě to platí pro vitamin C. Tam je to zase jako jeho pozitivní působení přes tu likvidaci volných radikálů, protože když člověk kouří, tak samozřejmě volné radikály vznikají ve větší míře a při konzumaci alkoholu taky. Když teda bychom nechtěli brát B komplex, ale dostat vitamíny B, zajistit přísun si, Vitam, vitaminu skupiny B prostřednictvím stravy a životního stylu. Tak co bys nám poradila v závěru? No, zase se tady nabízí ta pestrá strava, nevyhýbat se žádnému jídlu, e, přemýšlet i o těch regionálních potravinách, regionálních zvyklostech. A musím říct, že problém s vitamínem B Mývají velmi často lidé, kteří nemají dobře sestavený jídelníček. Mě právě napadají ty vegetariáni, protože jsem se s tím opakovaně setkala. Ale když se člověk zamyslí a vynechá tedy z toho jídelníčku maso, který je ceným zdrojem vnitřnosti a vnitřnosti. B a vnitřnosti tak i tak z těch rostlinných, z té rostlinné potravy se dá ten jídelníček sestavit natolik pestře, že ten problém s nedostatkem vitamínu B není. Tak já moc děkuji. Ještě možná bych zdůraznila, že jak jsme se bavili o těch kvasnicích, takže to není spoustu pečených buchet, kynutých, kde jsou kvasnice. Ale ani tomu kynutému pečivu bych se úplně nebránila a nevyhýbala. Samozřejmě takové drožďové knedlíčky do polévky, ano. to je super. Pravdě. Rožděvá pomazánka. Tak. Tak já moc děkuji, bylo to opravdu zajímavý přehled vitamínu skupiny B. Ještě jednou děkuji, že jsi přišla na nashledanou. Na Naším hostem byla endokrinoložka Sylvie Špitálníková. Těším se na vás zase za týden a jen připomínám, že nás můžete sledovat na Facebooku nebo na YouTube nebo na Instagramu. A mějte klidné dny a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.